Dneska uvidíte pana kouzelníka jako první v této přestávce, který si od nyníška říká Mr. Magic Sebastian. Já poprosím pana kouzelníka, aby začal svoji produkci. Thank you.
kouzelní mistr Magic Sebastian. Sebastian. Číslo našeho pana kouzelníka The Magic Sebastian. Milane, děkujeme, byl jsi bezvadnej a vás, přátelé, zvu na další pokračování naší Artistic Magic Show příští přestávku. Takže, přátelé, uvidíte hadího muže Jarda Edros. Plastická akrobacie.
blesk. Vážení milí přátelé, Jarda Edros, kterého právě pozorujete, cvičí již od svých 5 let. Je pokračovatelem, následníkem slavné rodiny Berouskových, které jistě znáte, které jsou slavné po celém světě a mají spoustu a spoustu cirkusů a spoustu zábavných podniků po celém světě. Jarda Edros. Plastická akrobacie, hadí muž. Přátelé, nevím, kdo by zvládl toto číslo. Jarda Edros. Jardovi Edros. Se s vámi loučí, mává vám. Potlesk patří Jardovi Edros. To jsme zvědaví, Jardo, jestli se nám ještě rozpleteš. Jarda Edros, hadí muž, Artistic and Magic Show Praha. Filip Edros, artista, žonglér. Ano, a to je to vystoupení, jak jsme vám slíbili, našich kluků z Prahy, Magic and Artistic Show. Žatci už nejsou poprvé, ale už několikrát navštívili žatecké akce. Například velikonoční diskotéku na Lidiáku, taky něco málo pro děti na dětský den v Žatci, na náměstí Buberinge. A po třetí jsou tady u nás opět pro změnu na diskomaratonku v Žatci 94.
dobře, bravo. No a nyní, přátelé, uvidíte číslo, které se jmenuje Magická létající pálka. Jsme zvědaví, co Filip ukáže. Slouží vestibul, takže prosím, zasadit cigarety z důvodu bezpečnosti našich soutěžnicích. Děkuji za porozumění. Nejsložitější číslo, skládání zlatých cihel. Přátelé, každá z těchto zlatých cihel váží 5,5 kg a není vůbec jednoduché tyto kostky spojit tak, jak to dělá náš Filip. Filipe, dej se do toho. Přátelé, já myslím, že musíme všichni Filipovi hodně, hodně fandit, aby se mu to podařilo. No, bravo, a chceme vidět další kostky. Jedna kostka nám upadla, ale nevadí, nevadí. Potlesk patří Filipu Edros. A další. A další potlesk pro Filipa Edros. Děkuji vám, přátelé. No a jsme zvědaví na poslední kostku, jestli se Filipovi podaří. Ale, Filipe, přesně tak, jak je ve scénáři, přátelé. Já myslím, že je správný čas, aby si jeden z vás zkusil tohle složité číslo. Filipe, zvol si dobrovolníka, který se ti líbí. A přátelé, já myslím, že to stojí za to, že málo kdy se vám naskytne čas zkusit si toto číslo. Přátelé, Filip si vybírá, ale všichni máte strach, nemáte jeden dobrovolník. Potlesk pro dobrovolnici. Takže přátelé, budeme společně a nahlas počítat. Máme tam tři kostky, bravo, potlesk a chceme vidět další. Je to složité, já sám to nedovedu, ale Filip nám teď ukáže, jak se to dělá doopravdy. Děkujeme, zatleskáme.
A budeme všichni počítat a nahlas, ať je vás slyšet. Máme dvě základní zlaté kostky a chceme vidět další. Tak. A 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Filip Edros, 10 zlatých cihel. Toto číslo, přátelé, není zdaleka poslední Filipovo číslo. Ještě nám ukáže žonglování na dubném válci. Děkujeme, Filipe, byl jsi bezvadnej a já bych, přátelé, poprosil všechny kolegy Artistic Magic Show, aby se poklonili tomuto publiku. My se s vámi loučíme, děkuji vám za... Děkujeme vám za to, že jste se na nás dívali. Pan kouzelník The Magic Sebastian, Filip Edros a Jarda Edros, kde si v povzdálí hadí muž. Děkujeme vám, byli jste bezvadný publikum, díky. A myslím, že parket nyní bude patřit opět soutěžícím.